dobytný hrad Čachtice, který čas proměnil v kamení a prach. Poslední svědek tajuplného příběhu nejbohatší uherské hraběnky Erzsébet Báthory. Tady prý mučila a zabíjela mladé pany a koupala se v jejich krvi, aby si zachovala věčné mládí a krásu. Čím méně důkazů, tím více legend. Pravda však navždy zůstane pohřbena v tomto zapomenutém žaláři, odkud se po nocích celá léta rozléhal její žalostný zpěv a pláč, až se nad ní slitoval sám ďábel a na ohnivém hrbci odnesl krvavou hraběnku do nejtemnějších pekel. Nebo to byl anděl? A všechno to bylo jinak. Tímto zaslibuji svou dceru Erzsébet Báthory za manželku Ferenci Nádaždinu. Tímto obě naše rodiny budou navždy spojeny. Ať se stane rod Báthory a Nádaždy nejbohatším a nejmocnějším rodem v Uhrách. Manželství je povinnost a láska hřích, Erzsébet. Ferenc bude rozmnožovat rodinný majetek a tvým úkolem je ho spravovat a starat se o podané. Když budou nemocní, nebudou schopni pracovat. Erzsébet! Na zdraví! Hojně potomku! Drahá hraběnko, naší povinností je teď splodit syna. A budeme vědět jak? Nebojte se, drahá. Strýček mě na to připravil. Staletí Turci a Tataři plenili uherské království. Pálili a zabíjeli vše, co bylo Uhrům svaté. Můj malá Erzsébet. Až protestantská šlechta odložila své nesmiřitelné spory s katolíky a společně vytáhli do boje proti muslimské přesile. Osud rozlehlé země mluvící 13 jazyky vzalo do rukou několik mocných mužů v čele s Ferencem Nádaždym. Vidíte je, Habsburky? Utečou vždycky jako první. Jaká slast vidět nevěřící, jak natírají prdel katolíků. Však jsem říkal, že se moc dlouho nudit nebudem. Zaboha a Saury! Ah!
Mocná Daždy, divoký bojovník a odvážný vojevůdce, měl vždy v čele statečných synů Uher. Krvácející uherské království se stalo poslední baštou křesťanství, bránící Evropu před pohany. Dějiny píší vítězové a paměti blázni jako já, žebravý mnich Petr. Moje svědectví nebude o hrdinství mužů, jako byl Ferenc, ale o životě a smrti jeho krásné ženy Eržebet. Tři dračí zuby z jejího rodového erbu, to jsou tři jména, která se jí zakousla do života a naplnila její osud. Kde je Ferenc? Bez obav, je zdrav. Bylo to velké vítězství. Tady mám soupis naší kořisti. Posílá vám dárek. Pohleďte z okna. Nejhezčí dárek by mi dal, kdyby přišel domů. Je to italský malíř, Ferenc ho ukrad Turku. Měl malovat benátské růže pro pašu v Budě. Nyní má paní, bude malovat vás. Ferenc mu slíbil za váš portrét svobodu. Třeba dokáže zobrazit vaši krásu. Pospěš si, malíři, Joša. Jsi sladký chlapec. Ferenci, můj nejdražší choti. Možná byste se mohla v neděli po mši zastavit a podepsat svatnosti smlouvu na další půl rok. Nebojte se, pastore, podepíšu vám to jménem Ference. Co pak, Ištváne? Náš malíř kvůli barvám už spundrval půlku lesa. Stále nemá dost. Co ještě potřebuje? Dej mi ten lístek. Co je to za růži? Benátská růže. Je modrá jako benátské nebe. Loučili jsme se s padlými kamarády. Pořád žijeme tak blízko smrti. Ten Turzo vás ale pěkně zřídil, Ferenci. Zítra budu dobývat pevnost nedaleko Egeru. Dneska ale to budu tebe. Ferenci! Ferenci! Ferenci, ne! Ferenci, ne! Ne! Ferenci, prosím, moje dítě! Láska, co se ti neulíží! Ne! Prosím! Prosím! Prosím!
Moje dítě. Tato nekonečná válka ze mě udělala zvíře. Dokonce i k tobě se chovám jako barbar. Odpust mi, milovaná Erzsébet, že jsem ti způsobil takovou bolest. Smrt našeho nenarozeného syna Andráše si nikdy nepřestanu vyčítat. A kurva, oňák, no eskze. Kruci, to bylo blízko. Koule z děla, šípy, všechno se mu vyhýbá. Má z pekla štěstí. Bůh dal nádaždy mu chrabrost a sílu, tím to je. Jistě, baťáni, a bohatství. A pěknou ženu. Závidíš? Ovšem, že závidím. Překrásnou ženu, jen tak nepotkáš. Když se páni vrací z války, jsou jak divá zvěř. Berou, jestli dáš nebo nedáš, lepší je se nebránit. Stejně mě dá páni zbičovat, protože viděla, jak si užívám. Moc sladký chlapec. Tebe bych si dala ráda. No pojď, beri si. Vem si to, co si páni beru silou. Nech toho. A padej. Okamžitě, Kije, perdio! Proč se zamykáš? Míchám si barvy. Koukněte, ta ruda. Je jako krev. Znamení života. A lásky. To je Erika? Toho si nevšimejte. Maloval jsem ji z paměti. Vidíte? Zítra na mém letohrádku začneš malovat mě a moje dcery. Zachováš, co ze mě zbylo. Chudinka paní hraběnka přišla o dítě, ale je už díky bohu zdravá. No ano, paní hraběnka ta zná bylinky. Ty mi probudili i ty naše zvadlý klacky. Dražzavák, všichni myslíte jen na jedno. Už jste zapomněli, kolik dětí její bylinky zachránili? Nedokážu vystihnout křivky vašeho těla. Chci nahý model. Ctnostná žena se nesvlékne ani před vlastním manželem. Vidíte tohle? Nenamaluju žádného tvora, když neznám jeho kostu. Ve Florencii malíře rozřezávají mrtvé. Au! Aha, sakra! Aha! Co je to? Mučírna? Můj špitál. To je na vypálení rány, Ilono. Tím pouštím žilou, když nemám pijavky. Dio mio. No tak, nebreč, nebo ti uříznu nohu. Co je to? Můj herbář. O bože. Léčivé bylinky. Nedej mi umřít na tomhle strašném místě. Co je tohle? Soupis vašich obětí? Vyléčených obětí. Tak,
Drž toho hříšníka, Doro. Ne. Neboj se, nic to není. To máš za to, že maluješ nahé ženy. Tak, tady vedu tu hříšnici, má paní. Jo, Štěne. Já to nechtěla. Vykopli dveře a všechny nás násilnili. Byli na mou, mávali šavlemi a řvali. Nemohli jsme se bránit. Který dostal tebe? Byl to pánův přítel, ten s jízvou na čele. Turzo? Ištváne. Každou noc se mi nějaký chlap dobývá do komůrky. I starý Ištván. Nastav ruce. To máš na svou obranu. Je jenom jeden. Ale svět je rozdělen podle toho, jakými cestami k němu jeho ovečky kráčí. Proč Turci trobí na ustup? Harta karohatta! Bergeši tako pačůka! Kam se ti katolíci serou? Proč nebojují? Po Turcích jsme v ležení, hane. Takže katolíci už oslavují. Kašlou na tvé rozkazy. Bitva ještě neskončila, vy habsburský skurvenci! Zpátky do boje, vy dobytci! I my bychom si měli užít válečné kořisti. Může to být past! Turci se vzdali podezřele snadno! Můžou se vrátit! Ty turecký čupky nejsou špatný. Kašli na kurvy, Turzo! Najdi jich velitele, uřízlu mu hlavu! Kdy namaluješ mou tvář? Čekám, až se usmějete. Proč skrýváte, co je na vás krásné? Již Leonardo říkával, že obraz je namalovaná báseň. Pro mě je báseň tahle země, Merisi. Uhry se rozkládají od Moravy až k Jaderskému moři. Tam dolů. Vlastním třetinu této země. A půdy mám víc než král. 16 hradů. Tisíce nevolníků a 20krát více zvěře. Co tam ty srny? Ty patří Turzovi. Náš nejbližší soused. Ferenc mu daroval tyto rozlehlé pozemky, ale on pořád nemá dost. Chce i moje jezera. Šaramantní muž. Ale slídí kolem mých služek jako nadržený čokl. Bůh vás pomstí, moji stateční vojáci! Za Boha a uhry! Máme štěstí, že nevědí, koho zajeli. Burde čochvaze jažíťak sedi sama. Jiren Kelenes učeček. Co to říkal? Že ráno jsme na řadě my.
Stalo se něco? Právě jsem dostala dopis od strýčka, knížete Sedmihradského. Špatné zprávy. Můj strýc Zikmund Bátory nás zve na oslavu narozenin. Mám pro tebe ještě práci, Merisi. Andiamo. Počkej, Aro. Až 10 let po svatbě jsem počala první dítě. Byla to holčička. Ale nejočekávanější byl tady syn Andrášek. Abys ho namaloval. Ale musí to být rychle. Ráno odjíždíme do Sedmihradska. Za noc to nestihnu. O, Madonna mia. Musíš to stihnout, abych ho mohla ještě před odchodem vrátit do země, kam patří. Použij obě ruce. Hrabě Nádeždy se bude hněvat. Ještě jsem nedomaloval váš obraz. Jeden obraz si nedokončil, druhý spálil. Co s tebou udělám? Dám ti strýčkovi. Jako dárek. Nejsem váš otrok, abyste mě darovala. Kdy už ti to dojde? Tvůj osud je v mých rukách. Jsi válečná kořist. Mín než otrok. Je to kořist. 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 Eržebe. Strýčku Zikmunde. Moje pravá ruka Betle. Rabinko? Jistě poznáváš svého synovce, Gábora. Gábor. Nyní, když s Turkem válčí i Sedmihradsko, potřebujeme čerstvou krev. Z tebe je statný muž. A ty jsi opravdu ten ode dne krásnější, tetičko Eržebet. Rodu Bátoriů proudí v žilách žhavá a divoká krev. Tady je strýc Mikloš. Jako biskup pobyl víc lidí než všichni Turci dohromady. A kardinál Andráš Bátory, skutečný světec. Škoda, že ho strýc dal rozčtvrtit. Naše prateta Arnika Bátory, tak jako vikingové, věřila, že zůstane navždy mladá a krásná, jestliže její duše projde ohněm a vstoupí do jiného těla.
A taky se dočkala, protože si zapálila vlastní hrad. A nyní Zikmundova nejoblíbenější neteř. Dáma, jejíž půvab a mládí se zdají být věčné. Žena, která je bohatší než my všichni dohromady. Přivezla zácný živý dar. Tak těle milánského malíře, který bleskově namaluje oslavence. Hudbo, dej! Hej, Zikmunde! A je to! A. Ne, ne, ještě ne! Sedmihradské kníže! Zikmundovi! Nudíte se, Heržebe? Turzo, kde je Ferenc? Válka má přednost. Jako vždycky. Zahrajeme si? Nebo zatančíme? Boj? Nebo oběti? Samozřejmě boj. Skutečně mi neposlal Ferenc žádnou zprávu? Ferenc poslal pro strýce dary. A pro vás mě, abych vás zbavil. Tak mě bavte. Kdo vyhraje, vybere tanec. Vy mě nemáte ráda, Heržebet. Nebo se mýlím? Hraběnka táhne královnu. Vždycky jsem si přál mít ženu stejně chytrou, jako jste vy. Víte, že jste nejpůvabnější žena. V celých Úhrách. Chytrá žena může být pro muže záhuba. Střelcem. Garde. Pozor na krále. Nedokážu se soustředit s tím italským šaškem za zády. Pít já váš manžel. Dal bych ho vykastrovat. Šašek? Finiši la partita al mio posto, Merisi. To nemůžete. Šachmat, hrabě Turzo. Zkuste spíš vybrousit svou hru, než brousit za mými služkami. Počkejte jasnosti. Zapomněl jsem vám něco říct to Ferencovi. Ten dobytek Turzo. Nikdo ho sem nezval. Zkazil nám celou oslavu. Ten dobytek zachránil Ferencovi život. Jo, to říká on. Ale já mu nevěřím. Zůstaň ještě několik dní, Heržebet. Tolik jsem se na tebe těšil. Jestli je můj manžel zraněn, musím být u něho. Je mi to líto. Děkuji za všechno. Musím do Šarváru. Uvidíme se doma, andělci. Ferenc odjel do Prešburgu na rozkaz krále Rudolfa. Jak vážně je zraněn? Ta sečná rána je zhojená. Ani se nenamáhali uklidit, děvky líné! Dejte všechny služky z hradu zmrzkat! Je mi smutno, Merisi. Chybí mi mě. Líbeň. Je to rozkaz.
Nikdy jsem nelíbal ženu. Tak to zkusíš poprvé. Zamilovaný? Když jsem se učil malovat, poznal jsem velmi krásného muže jménem Luca. Stal mi modelem. Byla to vášeň po jeho fyzické kráse. Nebyla to láska. To smí zůstat jen ve tvé paměti. Máš stejné mateřské znamínko jako tvá teta Arnika. Bojíš se stáří? To je boží zákon. Všechno musí zestárnout. Kromě tváří na plátnech. Obraz umí zachovat, co zničí čas. Všichni budou obdivovat tvou bledou pleť. Dlouho potom, až tu nebudeš. Mám totiž něco z krví. Proto jsem tak bleda. Občas slyším kot uvnitř hlavy. Jako by si mě volalo moře. Cítím v kostech smrt. Nikdo to nesmí vědět. Dokonce ani Ferenc. Ty svého manžela miluješ? Manželství není o lásce, Marisi. Co se děje, Ficko? Někdo tu špicloval, ale utek. Pane, poběž. Zatímco jste tu nebyla, hraběnko, řádil tady upír. To nejsou stopy po zubech. Zaveste tělo do hradu. Bože můj. To je dárek ode mne. Chtěl si malovat jako florenčtí mistři. Nedokážu to. Neříkal jsi snad, že chceš poznat lidské tělo? Je mi, jako bych vraždil. Dobře. Tak vražděme společně. Hraběnka je upír. Jestli neutečeme, vyseje nám všechnu krev. Pojď se mnou. Thank you.
když muž miluje muže? Jako když miluje ženy. Stůj! Vystup. Vystup. No tak, Mercy. Chci vidět, zda jsi vůbec muž. Kapejsko kontesa. Je mi to jasné. Jsem hezký, paní, co? Odjezd! Ne. Hej, vraťte se! Počkejte! Vraťte se! Jasnosti! Slibuji, teď se budu milovat jedině se ženami! Víš, že máš zrané hezčí než tvář? Počkejte! Ty jsi chtěla utéct kvůli Ištvánovi? Ten svíňák se ke mně každou noc dobýval. Tak jsi ho zabila. Ne, já jsem ho nezabila. Nesnaž se mi lhát. Viděla jsem rány. Jsou od dýky, kterou jsem ti dala na obranu. Ukaž ruce. Obě. Odkud máš ten prsten? Odkud máš ten prsten? Kde jsi ho ukradla? Kde? Mary si mi ho věnoval. To Mary si. Lhásko. Lhásko. Já nelžu. Lhásko. A tak je to mě blázen. Děláme to, smělíme každou noc. Zapřísahal mě a přím uteču. Co? Já jsem tě už 5 dní. Proč se mi vyhýbáš? Zradil jsi mě. Ne. Ne, to bych nikdy neudělal. Miluju tě. Nelži mi. Prosím tě, počkej. Počkej! Jsi lhář! Máš pravdu! Já ti vážně lhal! Jsem někdo jiný. Nejsem tak nevinný, jak se zdám. Před rokem jsem v souboji zabil člověka. Proto jsem musel utéct z domova. Turci mě zajali cestou do Vídně. A po nich tvůj manžel. Nerysuje mé skutečné jméno. Ale obrazy podepisuju Caravaggio. Caravaggio? Myslel jsem, že jediné, na čem mi záleží, je malování. Teď vím, že jediné, bez čeho nemůžu žít, jsi ty. Ficko! Ferenc neuvěří v naši nevinnost. Nedá ti svobodu. Ficko! Jo. To jde, prosím. Děkuji. Kde je moje paní? Už 3 dny nevyšla z ložnice, jasnosti. 3 dny? Stůjně snad. Ha? Počkej.
Odkdy chodí manžel za manželkou oknem? Když už se jí nemůže dočkat. Jsi nemocná. Souží mě samota, Ferenci. Arcivévoda Matyáš, bratr krále Rudolfa, nás poctil svou návštěvou. Ať počká. Proč ale pláčeš? Pojď. No, to je od mého malíře. Chci, abyste ho poslal pryč. Ať hned odjede, Ferenci. Prosím. Nechci ho tu už ani vidět. Matyáš, náš budoucí král, se dobře baví. Měl by ses mu víc věnovat. Spěchej pomalu, můj trůn nám nepočká. To je má filozofie. Bravo, bravo! Jak se to chová? Takovou ji neznám. Užívá si života. To přece není žádný hřích. Ten floutek talianská má její prsten. Jak k němu přišel? Říkal jsem ti, že s ní byl na oslavě v Sedmihradsku a na cestě domů přespali v Šarváru. Pane Bože. Já ho zabiju. Počkej. Před očima králova bratra. To je mi jedno. Chce svobodu. Proč mu ji nedopřát? Pojď sem, malíři! Rád bych se ti odměnil. Ty. Hodlám ti dát volnost. Na svobodu, malíři. Co? Freiheit? Freiheit! Erzsébet! Nesahej na ní! Vypadni! Vodu, rychle! Sežeňte nějakou kořenářku! Slyšeli jste? Sežeňte někoho! Jsou to čarodějnice. Ať jsou třeba vtělením ďábla. Musím zachránit svou ženu. Před týdnem zazdít. Vypijte to. Marysi. Že by krysy nenechali ani kostičku?
je naživu. Cítíš to? Rúván. Já vím, proč slyšíš hukot moře. Jsi chorá. A já tě vyléčím. Znám tajemství zdravé krve. A navíc, moje léčba tě udělá tak krásnou a mladou, jako si na jeho obraze. Ale budeš muset něco obětovat. Lásku. A dobré jméno. Porodíš Ferencovi syna a čeká tě 10 let klidného života. Přesto se lidé vraždí v této nekonečné válce s muslimy. Ale to neznamená, že by vládl mír aspoň mezi křesťany. Když zubatá kosila už i mimo bojiště, jeho eminence kardinál Forgáč mě vyslal na tajnou misi do Horních Uher, odkud se šířili zvěsti o tom, že nejbohatší uherská šlechtična je pod vlivem černé magie, jakési větvy Darbulie. Z doprovodu novice Cyrila jsem měl zjistit, jestli se toto protestantské hnízdo nestalo rejništěm nečistých sil. Čekači, vraťme se. Pustí zloději! Pane Bože, nechte je být! Běž nosit vodu. Ano. Pojď hasit hospodu, ať máme kde bydlet. Neuvěřitelné. Naši vlastní vojáci zajímají naše nevolníky a prodávají je Turkům do otroctví. Zdvihni mě, mami. Opravdový loupežníci, chci je vidět. Tady nám nic nehrozí. Nezaútočí na hrad. Pojďme. Matko, proč pořád odkládáš naši svatbu? Už jsme to probrali mockrát, ano. Těší mě, že se s námi spojí rod z Rýni, ale ne teď, když je válka. Děkuji. Proč ve všem dáš na tu starou čarodějnici? Zachránila mi život. Darvul je jediná, našla lék na můj neduch. A ty už mlč. Jsi všem jen pro legraci, matko. I kdyby svou duši upsala ďáblovi, věčně mladá stejně nezůstaneš. Roha, tvereš, kurva! Zabiju tě! Sestra!
Začínal jsem tesařem, než jsem se stal mnichem. A co pak ty? Ty se budeš vdávat, Lucie. Ta, až bude mít slušné věno, půjde na čas do služby. Nahoru, na hrad. Na hrad? Pojďte, jdeme. Fráte, že se nežení děvčata. Dejte se do práce. Ano, ano, máti. Bratři v Kristu. Jsem otec Petr. Tohle je Cyril, novic. Jmenuji se Ponický. Jsem nový pastor. Co vás sem přivádí? Církev svatá chce zmapovat Horní Uhry. Nevybrali jste si nejšťastnější místo. Od chvíle, co je paní Eržébet pod vlivem té čarodějnice, umřelo v Čachticích podezřele mnoho lidí. Je tu mor? Jo, mor. Bůh s vámi. I s tebou, bratře. Kam čert nemůže, nastrčí katolíka. Hej, z cesty! Vidíte? Další mrtvola! Dejte to na nás, Cyril. Musíme poslat do kláštera zprávu. První mrtvola. Pozor, otče, aby to nebyla ta vaše. Nenápadně, otče. Špehování se tu trestá vypíchnutím oka. Mám dvě. To, co vidím, za jedno oko stojí. Píš. Stará čarodějnice Darvulie pochovává mrtvoli děvčat v nevysvěcené zemi poblíž zámečku. Tečka. Příčina smrti zatím nezjištěna. Je to mor. Po kterém zůstávají sečné rány. Ha, kardinál dobře ví, proč nás sem posílá. Smrt a krev mě obklopují. Zemřela mi další služka. Naštěstí to nebyl mor, ale nehoda. Bojím se o vás, Ferenci. Naše dcery jsou žhavé do vdávání. Brzy budu ještě více sama. Děkuji Bohu, že Pál je ještě dítě a že mám po boku věrnou Darvulí. Myslí na toho, po kom toužíš. Její lektvary jsou zázrak. Modlíme se za vás, abyste se v pořádku vrátil. Byl tu s námi. Můj nejdražší černý bej. Válka s Turky trvá víc než 10 let. A jen Bůh všemohoucí ví, kdy skončí. Nemohu se dočkat, až bude náš syn Pál dost starý na to, abychom spolu ukončili to neštěstí. Chvála Bohu, že jste všichni v pořádku. Tvůj černý bej, Ferenc. Řekni, ať se přichystá na cestu do Šárváru.
Florenci, vyděsil jste nás. Až vyrostu, otče, chci být jako vy. Když se dožiju jara, udělám z tebe bílého beje. Běž. Eržabet. Ano. Buď opatrná. Habsburkové se snaží Uhry rozložit, oslabit. Až k tomu dojde, objeví se i zrádci. Buď obezřetná. Spoj síly s Baťáním. Proč? Protože mu věřím. Malý pál, ať se k ním přižení. Nebo ty se znovu dej. Naše meče nás ubrání. Zpráva. Kardinále Forgáči. Eminence, zpráva z pohřbu. Děkuji. Oszi Covocságro, Magyarság javára, Örekedő jó. Eržebet, musíme si pomluvit. Já vím, že není nejvhodnější chvíle, ale když jsem Ference dostal ze zajetí, slíbil mi je za hranici mých pozemků. Rád bych se jen ujistil, že s tím nebudou nějaké nepříjemnosti. Ference to ve své vůli nijak nezmínil. Doufám, že nehodláš zpochybnit slovo tvého manžela. Prosím, Turzo. Žádám jen to, co mi patří. Zkuste okrást jinou vdovu. Nemyslí si, že mě oklameš jako chudáka Ference. Na rozdíl ode mě se nikdy nedozvěděl, co se stalo v Šarváru. Kolikrát je ten úchylný Ital měl v rukách a na kolenou, zatímco on bránil naši zem. Jak se opovažuješ? Jak se opovažuješ? Beru to jako drobnou předehru. Ty parchante! Ty hnusná zrádná kryso! Ferenc, svině, zmiz! Jež se vracit z Habsburky! Sama mi dá, co je moje. Neboj se. Já tě ochráním, tetičku Eržebet. Až se stanu sedmihradským knížetem, rozdrtím úplně každého. Třeba i krále. Pane, musíme vyrazit. A ještě, tady je list pro tebe. Děkuji, Gábore. Caravaggio. On žije.
Madam? Jedem! Mohu vejít, Choči? Vidím, že vyhlídka na její bohatství vám nedá spát. Začala hru, kterou nemůže vyhrát. Musí vám dát, co vám náleží, Čupka. Vezměte mě do hry. Budu vám užitečná. Já zvládnu i tu darvuli. Jste užitečná, když mi rodíte děti, Madrá. A nezapomeňte, že znám jedy, po kterých zčerná duše i papeží. Nehraj si s ohněm. Mohla bys přijít o hlavu. Nebojte se. Nepadne na vás ani stín podezření. Našli jsme ji na cestě u zámečku. Co to bylo za besty, že jí utrhla hlavu? Podívejte se, hraběnko. Na prsou má vyřezaného draka z vašeho erbu. Nepostrádáte služku, milosti? O žádné nevím, Ponický. Darvulie? Finito, per oggi. Neměla byste cestovat sama. Je to nebezpečné, zvlášť teď za války. Mám dostatečnou ochranu. Jedu za vámi v zájmu krále Matyáše. Doufám, že mě nebudete fackovat. Máte štěstí. Dnes se na to necítím. Sedni si ke mně, Lucko. O vaší bylinářce se už mluví i na dvoře. Kazí vám reputaci. Zbavte se jí. Darvulia není vaše starost. Eržebet, musíte myslet na Pálovu budoucnost. Když se spojíme s Habsburky, vyhrají válku a všichni můžeme pohádkově zbohatnout. My, Bátoriové, nikdy, nikdy nezběhneme ke katolikům. Já jsem protestant jako vy. Proč konvertovat? Přemýšlejte o tom. Když usmíříme Habsburky s uherskou šlechtou, váš syn by se mohl stát i císařem. To mi taky vzkazuje Matyáš. To chci já. A chci i tebe. Co to děláš?
Ferenc by tě zabil. Ferenc je mrtvý. Tak tě zabiju já, bastard. Zabít. Nemá paní, víte, že bych za vás dala život. Já vím, Sáro. Já vím. Co skutečnost? Jsem tak unavená, že bych nejradši umřela. Ještě nesmíš odejít, má drahá. Děti tě potřebují. Zvlášť malý Pál. Pál? Jistě. Tvůj syn. Já mám syna? Čím jsem ti dřív pomáhala, tím ti teď ubližuju. Pane Bože, další oběť! Rychtáři, viděl jsi ten rt na saních? Z tím dračí zuby. Hraběnka prý teď má vinné sudy plné krve mladých panen. Dříve nebo později. Tam bude i krev nás všech. A proto naléhám na vás všechny, neboť nespasí-li vás vaše dobré skutky, beze vší pochyby dojdete zatracení skrze ty zlé. Jezabel, tlí stále mezi námi, skrytá ve zdech svého hradu. Koupe se v krvi nevinných panen. Jděte! Pravda vás bude následovat! Bůh stvrzuje má slova. Pošta je tu. Pospěš si. Děkuji, Máti. Na, pomůžeš mi v kuchyni. Margito! Ty jsi mě neslyšela! Jdej! No tak, Cyrile, čti. Pošlete důkaz, že se hraběnka koupe v krvi panen, aby byla pořád mladá. Kardinál nás posílá na hrad. Nepřipadá ti divné, že vypadá o 20 let mladší, než ve skutečnosti je? Otče Petře, vy vážně nenávidíte. Protestantská hraběnka je všeosobná. Proč mě nečeše Sára? Ty jsi zapomněla? Vážně?
Co to neustále popíš? Tvůj lektvar. O bože. Černé houby. Řebet, nepij a nejez nic. To jsem ti nenamíchala já sama. Rozumíš mi? Sněz si tohle. Ne, syrová játra už nechci. Musíš si vyčistit krev. Krev! Krev! Já chci Sáru. Kde je Sára? Sára je mrtvá. Jsi zabila Sáru. Pojď, pomůžu ti. Jsi ještě zabila Sáru. Spolu to zvládnem. Chtějí ti otrávit duši. Podívej se, co ty houby s tebe udělali. Vrá. Ne. Já ji nezabila. Ty jsi mě celá léta podváděla. Ficko! Tady jsem. Poroučíte, paní? Vem tu čarodějku a přikovej ji ke zdi. Nejsem tvůj nepřítel. Nikdy bych ti neublížila. Ať si vezme ten zelený jed sebou. Bůh ti odpust, Eřebet. Voněte, otče! Voněte! Přišli jsme v pravý čas. Au! Otče, v těch sutanách budeme napadni. A bez sutan bychom byli napadnutelní. Mniši jsou vítáni všude, Cyrile. Se díváme, můj synu. Kdo jste? Špehové? Zloději? Jsme zeměměřiči. Mapujeme osady v horních uhrách. Neoprávněni se couráte po mém panství. Nám vás zbičovat a vypíchnout oči. A my jsme pod ochranou kardinála Forgáče. Tady ti nepomůže ani papež, mnichu. Klekni! Au! Cyril byl váš poddaný. Cyril? Chlapec, kterého jsem léčila, když tě napadli vlci. Ano, to jsem já.
Sešila jste mě tehdy zase dohromady a poslala mě do učení. Děkuji, paní. Budu se za vás modlit. Stal se z tebe katolík. Proč jsi zřekl víry svých předků? Chtěl jsem být zeměměřič. Mami, mami! Ve sklepě jsme našli mrtvolu. Mrtvolu? Je to Sára. Pastor ji přece pochoval u kostela. Někdo ji musel vyhrabat. Jak se to tělo dostalo na hrad? Hlídali jsme u brány celou noc, paní. Nikdo by do hradu neproklouz. Chuděra. Napadl jí upír a vysál z ní krev. Podívejte, tady má jeho znamení. Proto její duše nemá pokoje. Tuhle nevysál upír. Chtějí nás ožálit. Vidíš tu káť? Jdi. Čarodějnice. Jak zmizela? Byla přikovaná ke skále. Zřejmě jí někdo pomohl. Já ten řetěz přesekl. Ty dva špicly. Vypráskejte zahradu. Tak je to. No, jsme přece křesťané. Nechte mě být. Dejte mi pokoj! Dejte mi pokoj! Ne! Děkujeme, pane, děkujeme, že z nás vytrhl z drápu té krvežízivé dračice. Jedna vyhrabaná služka ještě nic nedokazuje. Vypadá to, že z ní někdo chce udělat upíra. A co ta krev v kádi? Voda. Zrudla od bylin. Rudá voda. Hele. Bylinky. Aby ses pořád milované hrabinky nezastával. Sošitej, luteráne. Já věřím, že je nevinná. Vy nesmíme věřit, ale měřit na země měřiči. Nekoupe se v krvi. Čím více legend, tím méně důkazů. Všechno, čemu jsem doposud věřil, přestávalo dávat smysl. Takže ani upír, ani koupání v krvi. Nejpodezřelejší mi bylo to tajemné zmizení vědmy Darvury. Byla to pro mě výzva, abych já, špech kardinála Forgáče, vypátral, kdo je v pozadí těch podivných událostí. Torso? Vítám vás na otevření první knihovny v Uhrách. Jak bych mohla odmítnout? Jste moc milá, Eržibet. Paní hrabinka vám přivezla tanečníka, děvčata. Hrabinka Bátorík. Odveďte pála na zahradu. A jak se vám daří? Výborně, děkuji. Máme tu učené knihy v 5 jazycích. Já vám však ukážu jednu, která vás bude velice zajímat. Nechybí vám král? Každému něco chybí. Můj herbář, jak jste k němu přišla? Jste dobrá kreslířka. Ale uvědomte si, kdyby se tohle dostalo do rukou církve, dala by vás upálit. Máme právo trestat podané, když se proviní, to patří k výsadám šlechty. Vy zacházíte příliš daleko. Mohlo by vám to ublížit, Eržibet. Stejně jako ta mrtvá služka, ubodaná nůžkami. Kdo vám to napovídal? Darvoli? Ta čarodějnice si myslela, že jste s Turzem nepřátelé, a tak přišla hledat proti vám spojence a přinesla mu herbář. Jak si mohla? Na to vám už neodpovím. Nemá jazyk, ale duši má stále černou.
Vemte si ji zpátky a naložte s ní jako se zrádce. Říkal jsem vám, že se té čarodějnice máte zbavit. Varoval jsem vás. Představte si, že by šla za někým, kdo by vám chtěl ublížit. Kdo by mi chtěl ublížit? Habsburkové například. Chtějí v Uhrách posílit katolický vliv a vy, nejmocnější protestantka v zemi, jim bohužel stojíte v cestě. Když se máš stát palatínem, gratuluji. Můžu vás chránit. V zemi, kde může vládnout meči, i mocná vdova může přijít o všechno. Jak už jsem řekla, dokážu se o sebe postarat, Turzo. Mami, mami, děvčata jedou do Vídně a uvidí krále Matyáše. Pojedeme taky. Do Vídně? Ať jde s námi. Prosím, maminko. Nesmíte chybět na královském plese. Slavný Monteverdi předvede svou novou skladbu, říká jí opera a malíř Caravaggio. Vystavuje velké nové plátno v katedrále. Caravaggio? Všichni jsme utkáni ze stejné látky jako naše sly. Kdo touží pomoci a bohatství, zaprodá duši i peklu. Bylo to trpké poznání. Pořád oči i úsměv Moni Lízy. Merci. Dáváš přednost zkoušce opery signora Monteverdiho před mým mistrovským dílem. Starší. Jenom plátno dokáže uchovat krásu na věky. Musím zase vidět tvé znamínko. Ne, tady ne. Ne. To je hřích. To je hřích. Aspoň se můžeme rovnou vyspovídat. Jednou se mi dala prsten. Abych se dostal domů, musel jsem ho prodat. Tenhle je pro tebe. Ať ti přinese štěstí. Modrý, jak benátská růže. Nabízím ti věčné přátelství. Král Matyáš si vás přeje vidět. Jste moc pěkná. Rád vidím, že se dobře bavíte. A také, že jste na mě dala a přijela do Vídně. Není zas tak chytrá, jak jste si o ní myslel. Otče, slituj se nad ní. Dej, ať pochopí moji věštbu. Pomoz jí, když už já ji nemůžu chránit. Veličenstvo,
hraběnka Bátory. Žena, o jejíž kráse se vyprávějí legendy. Drahá, rád bych znal vaše tajemství. A jaké? Tajemství vašeho věčného mládí. Svěříte-li ho jeho výsosti, nechá vás nahlédnout do budoucnosti. Má věštkyně je sice slepá, ale budoucnost vidí jasně. Živip naskerodrom. Žijandriak. Nepotěším tě, paní. Až příliš rychle spěcháš, kam si doneznává. Inyon man lebingea o agora vlasik. Už na tebe čekají žhnoucí plameny. Ovcuješ s ďáblem, koupeš se v krvi. Tvůj konec se nenávratně blíží. Nesmí se to brát doslova, hraběnko. Ty jsi ten, kdo mi dláždí cestu do pekel. Právě naopak. Snažím se tě ze všech sil chránit, ale ty to pořád odmítáš. Ukážu ti, co se s tebou stane bez mojí pomoci. Jdu požádat krále o ochranu. Chtěl jsem jen to, co myslíme, Ferenc. Teď chci třetinu tvého majetku. Jinak zařídím, aby se krvavé proroctví té cikánky ještě dnes naplnilo. O bože, nevěřím tomu, že zajdeš tak daleko. Mohli jsme z toho krále vynechat, kdybys nebyla tak tvrdohlavá jako Darvulie. Tohle je moje poslední nabídka. Dělej, co chceš. Na kolena mě nikdy nesrazíš. To uvidíš. Pokud ne dnes, tak zítra určitě. Za pár dní budu v uhrách po králi nejmocnější. Bastarde. Stačí slovo a všechno může být jinak. Jednou ti dojde, že jsem lepší, než byl tvůj Ferenc. Jak chceš, Ržebet. Rozpárejte holkám břicho, ať má paní teplou, krvavou koupel. Lež. Až to bude hotovo, zmizte za den. Pohněte se sebou! Na vojistý, Gräfin! Na vojistý, pana plná krve! Jak se opovažujete vejít s gardou bez povolení do mého paláce? Odteď bude všechny výnosy z našich statků dostávat můj synovec Gábor v Sedmihradsku. To myslíš vážně, matko? Gábor je přízeň z druhého kolena. Gábor je jediný, komu důvěřuji a z jehož vojska má strach i král. Sama rozhoduješ o penězích, jež patří mně a Kateřině. Náš rodinný majetek má jediného dědice. Tím je Pál. Budete potřebovat jeho ochranu. On vám ji zaručí, když bude mít majetek. A co my dva? Vzali jsme si vaše dcery. Co dostaneme my?
I vám poskytne ochranu, bude-li třeba. Teď jste mocný, Palatín. Teď vy jste zákon. Podle mnou teče. Přísahejte, že to neděláte kvůli ní, ale kvůli nám. Jděte. Jděte. Nemůžeš najít pokoj ve svém hrobě, Darulie. Stejně pozná, že jsme to byli my a ne Turci, teto Eržebet. To jsem chtěla. Mohlo by tě ohrožovat, kdyby se stalo cokoliv. Stačí poslat vzkaz a přitáhnu s celou armádou. Děkuji ti, Gábore. Mám špatnou zprávu. Tvůj přítel, italský malíř, zemřel. Caravaggio? Pokoj jeho duši. Zemřel na horečku. Sám. A já nestihla jsem dát mu s Bohem. To je varování, Palatine. Ta sedmihradská svině Gábor vám vypálil už třetí vesnici. Aby ochránil svou tetičku, je ochotný králi vyhlásit válku. Musíme tu čupku ihned pohnat před soud. Abychom dostali hraběnku před soud, musíme mít 6 šlechticů, kteří budou svědčit proti ní. Proč jednoduše neoblehneme její hrad? To by trvalo měsíce, možná roky. Ne, je jenom jediná cesta. Nachytat je infragante delicto. Rovnou při vraždě. A zařídit, aby její zvěrstva vidělo co nejvíce svědků. Thank you.
Nebojte se! Někdy nesmíš věřit ani vlastním očím. Ďábel se vrátil. Musím to oznámit Palatínovi. V tomto listě pastor Ponický žádá krále. A mě jako nového Palatína. Abychom učinili přítrž hraběnčiným vraždám. Jako příslušnice zemské šlechty má svrchované právo trestat své nevolníky smrtí. Ale tady půjde o desítky vražd. Pastor Ponický zde tvrdí, že se občas proměňuje v černou kočku. Co kdybychom ji usvědčili a obvinili z čarodějnictví? O to nám nejde. Jestli ji za to upálí, pak církev zabaví její majetek. A my zde snad chráníme zájem krále. Nebo ne? Vztekáte se, když bojujete. A to není zrovna dobré. Vztek je moje zbraň, Baťáni. Zpráva z Čachtic, milosti. Moje válka neskončila. Vracím se do Čachtic. Turzo chystá další tah. Slíbil jsem Ferencovi, že tě ochráním. Musíš zůstat tady. V Šarváru. Šachtický hrad je nedobytný. Ochráně mě před Turky. Ochrání mě před Turzem. Nemám co rozmýšlet. Vracím se. Někdo nás uvidí. Margito! Margito! Ty se přismáš s katolíkem! Padej si umejt hubu! Když on si mě chce vzít, kvůli mě zas přistoupí na naši víru. Takže nejen papeženec, ale i přeběhlík, padej! Ty ji nech být. A nebo to, co ti ufiknu, nebude ucho. Dělej, Margito. Už tu nejsme vítáni. Do kláštera už se nevrátím. Mám pokrk špiclování. Pošlou sem jiné špej. Poslouchej. Božská hudba. Knížete Gábora se nám zatím nepodařilo odstranit, ale kauza Bátory se vyvíjí slibně. Řada svědků podepsala výpovědi o jejich zločinech. Jestli se ti tohle povede, máš u mě tučnou doživotní rentu. Kdo je to? Hrabě Druget. Manžel Kateřiny. Patří do rodiny. Zločiny hraběnky Bátory už dále neudržím v tajnosti. A jakmile ji odsoudí, propadne její majetek královské koruně. Ale vy jste tvrdil, že se rozdělí mezi nás. Existuje řešení. Není příjemné. Ale jestli budete oba loajální, vyjde to. Uděláme, co řeknete. V tom případě její majetek nezíská ani král, ani církev. Ale zůstane příbuzným, což jste vy. A ten pak bude rozdělen napůl mezi vás a vašeho protektora, což jsem já. Ale co když je nevinná? Teď. Chci, abyste oba odpřísáhli souhlas s tímto plánem. Tvůj otec bránil Uhry tímhle mečem. A před ním jeho otec i jeho děda. Oriáš! Hajrá, hajrá, hajrá! Hajrá, hajrá, hajrá! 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 Strýček Gábor,
tě s ním naučí zacházet. A ty nás pak budeš chránit. Krev naší rodiny. Cokoliv se stane, pamatuj, kdo jsi a kam patříš. Slibuji. Promiňte, že jsem přijel neohlášen. S Annou jsme přemýšleli o Vánocích a řekli jsme si, že bychom měli strávit svátky jako rodina, pospolu. Je mi líto. Drugeta Kateřina by vás také ráda. Ne, Mikloši. Už jsem slíbila Pálovi, že strávíme nový rok v Sedmihradsku u Gábora. Vyrazíme ještě před Vánocemi. Vaše dcery se tak těšily na vaši společnost. Zůstaňte alespoň na Štědrý den. Já bych rád viděl obě své sestřičky, mami. Nejezdíme nikam. Na pár dnech přeci nesejde, ne? Jeď. Máte zrádce mezi služebnictvem, milosti. Jak jinak by Turzo věděl, že odjíždíte? Něco chystá. Královská garda rozestavila hlídky kolem celých Čachtic. Město je obklíčené. Chyť ho! Buďte opatrná, paní Hraběnko. Neboj se, Gábor si s tím poradí. Hned teď mu pošlu zprávu, ať po Vánocích přitáhne s vojskem. Do té doby oslavím s rodinou na hradě zrození našeho pána. Slíbila jsem to Pálovi. Za tvé služby. Nezapomeň se za mě modlit. Děkuji. Holubte se zprávo! Letí z hradu! Zestřelte ho rychle! Takhle! Takhle! Ano! Doro. Zahřej se, Pitko. To bylo nádherné! Dejte dětem koledu a začněte balit, odcházíme na hrad. Lucie, pojď se mnou. Honem, honem. Škoda, že nepojedu s vámi, paní. Zvlášť teď, když už si umím otevřít žílu úplně sama. Myslíš to dobře, ale mě už stačí jen bylinky. Na krev se nemůžu ani podívat. Doroto, co tady chceš? Zapomněla jsem zavřít okno, paní. Tak jdi. Tady máš dárek ode mě k Vánocům. Zanes ještě bylinky na hrad a pomoz děvčatům s večeří. Ficko tě pak odveze domů. Svobodu pro mě a naši rodinu? Ne, to si nezasloužím. Ale ano, Luci. Jsi jako moje vlastní. Smím vás na rozloučenou políbit.
Už je tma. A Lucie ještě pořád není doma. Jděte jí naproti, prosím. Kytko! A? Prý mě máš vzít domů! Pane mi dala svobodu! Kde vězíš? Už ani krát! Kdo jste? Slyšel jsi? Někdo volal o pomoc. Nebyl to hlas Lucie? Lucie? Co by teď dělala v kostele? Co já vím. Někdo to být musel. Někdo to určitě je. Vidíš? Světlo. Kam to může vést? Cyrile, Bůh tě slyší. Nenamočte si nohy, otče. A to myslím, že to je tvoje, vojáci! Co tu dělá královská garda? To jsem já! Zrýni! Pan Zrýni. Hraběnka vás všechny očekává. Otče! Oboj, Jolky, musíme jim pomoct. Co do ruky, ať ho zabiju. Kruci! Rychle, musíme se schovat. Dobře, Lucie. Tolik hostů jsem opravdu nečekala. Šťastný štědrý večer. Šťastný a veselý je tobě. Zaslechl jsem zvěsti, že odjíždíš. A nemohl jsem tě nechat odjet bez rozloučení. Teď k věci. Erzsébet Báthory, jménem krále vás zatýkám. Za mučení, věznění a vraždění dívek ve sklepeních vašeho hradu. Šlechtičnu nesmíte zatknout bez svědectví osob stejně urozených. Porušujete zákon. Zákon tentokrát neplatí, protože jsem tě přistihl příčinu.
Odveďte ji do sklepení. Vízi ze švenčí fanaty. A najděte jejího syna. Zvrátkyně hnusná! Masrý! Přestaň! Dost! Rozvažte ji! Kde jsou ty holky? Kde jsou? Utekli nám! Udělali jsme všechno, co jste poručil, pane! O čem to mne? Děvka pitomá! Ti mniši! Z hostince je pustili! Přiveďte je. Nechnej! To jsou bylinky. Jako důkaz to postačí. Lidem se líbí víc legendy než pravda. Jediné slovo. A všechno může být jinak. Co to tedy bude? Pat nebo mat? Čekat. Vždycky budu tvoje. A ty vždycky můj. Miluji tě. Vysmívali, že tu necitelnou besty nazývám krvelačným upírem. Přistupte a podepište prohlášení, co jste na vlastní oči viděli. Ty? A ty? Druhla číslo 2, zlatý náhrdelník. 7 diamantů a smaragd o velikosti mince. Rubinový náhrdelník dlouhý. Rubinový náhrdelník. S přívěskem. S přívěskem. 4 diamanty. 4 diamanty. Tohle je poslední zpráva pro vás, kardinále. Pane, to, že si dal andělům křídla, je ďábelsky krásné. Škoda, že z křídla nedal i lidem, aby z výšky viděli svou úbohost a malost. Hej, proč jsme zastavili? Vlci polekali koně. Hm.
Chyť tu děvku! Dělej! Haj, kurva! Ty hovado! Potřebovali jsme ji živou! Za tohle zaplatíš. Svou hlavou. Doroto Semtéšová, vedla si hraběnka seznam svých obětí? Ano. Psala si jejich jméno do herbáře. Kolik pak jich bylo? Mlčte! Kurvy, mlčte! 30! Jenom 30? 30 každý měsíc! Chceme slyšet všechno. I kdybyste si to měli vymyslet. Nejpřísnější potrestání pro všechny spoluviníky, kteří se o své vůli podíleli na odporných zločinech. Poslyšte rozsudek. Jánoš Ujváry alias Ficko bude sťat. Ilona Jo, Katalin Benická a Dorota Semtéš, ať jsou odvedeny na místo poblíž soudu. Katalin Benická dostává milost. Ostatním ženám budou useknuty prsty a budou... Hraběnka Erževet Bátory se tímto odsuzuje k doživotnímu žaláři naprosté odloučenosti od světa. U Čachtického hradu budiš vztyčena rudá šibenice jako symbol její pomalé smrti. Uvěznil jste hraběnku Bátory na jejím hradě proti naší vůli. Mám stovky svědeckých výpovědí. Ano, ale jen prostých lidí. Jejich svědectví je před soudem nepřípustné. Veličenstvo se mi snaží naznačit změnu politického větru. Ani šlechtici nestojí nad zákonem. My, Matyáš II., nedovolíme věznění šlechtičny bez pádného důkazu o její vině. Hraběnka Bátory byla odsouzena v nepřítomnosti. Nebyla předvolána a neměla možnost se bránit. Všichni důležití svědci byli popraveni se spěchem vyvolávajícím silné pochybnosti. Postaráme se o nový proces. Pokud neprokážete, že jste jednal v dobré víře, Bůh vám buď milostiv. Procesu nesmí dojít, eminence. Celá ta věc se vám vymkla z ruky. Její svědky jste popravit mohli, ale Erževet Bátory nemůže zůstat na svém hradě uvězněna navždy. Leda, co? Hned to bude. Leda, že bys dospěl k názoru, synu, že matce církvi by prospěl díl majetku, který sis odnesl z hradu. Prosím. Například 9 truhel s cennostmi, náhrdelník. Dobrá. Rád vyhrávám. Ale
umíme prohrávat. Výměnou ještě žádám. Jména těch dvou mnichů. A to je mi líto. Oba jsou mrtví. O, pane. Kdo může narovnat, co ty si pokřivil? Či je to vina, že krutost vládne a spravedlnost je jen pro ty mocnější? Odpustíte, paní hraběnko, ale ptá se po vás žebravý mnich. Nabízí, že vás vyspovídá. Milosti. Petře. Ne, nedívej se na mě tak. Já vím. Zestárla jsem. Co je venku nového? Tady se nedozvím nic. Turzo to hraje na obě strany, ale má jediný cíl. Ožebračit vaši rodinu. Proč tedy Gábor nepřijde na pomoc? Gábor je mrtvý. Byl zabit vlastními lidmi. I zatím bude Turzo. Mám jen špatné zprávy. Bojím se zeptat, co můj pál. Poručníku je mu z Rýny. Tvrdě ho tlačí, aby se vás řekl. Kdyby tak učinil před vaší smrtí, Turzo a Zrýny schrábnou všechno. Můj syn mě nikdy nezapře. Dej mu mou poslední vůli. Bude ji potřebovat. Nesmíte dovolit, aby Turzo vyhrál. Kdybych ještě věřil, že Bůh je všemohoucí, milosti, modlil bych se za vás. Mně už zůstala jenom víra. Nejsem tak silná, jak jsem myslela. Vzpomeň si na mě, až odejdu. Vezmi si mě k sobě. Můj Bože, z hlubin tě volám. Úzkostnou modlitbu moju slyš. Thank you.
hřebet Bátory se dostane důstojného křesťanského pohřbu. Vyžebrala si smrt u ďábla, Palatíne! Zpívala žalmy. Velebila Boha, který vyslyšel její prosbu. Zabíjela jiné a zabila i sebe! V posvěcené půdě spočinout nesmí! Ty ubohá farizejská bublino. Kdo ti dal právo ji soudit? Odvážila se nejsmělejšího Tau. Tau, který bych nikdy nečekal. Tau, kterým vyhrála hru. Miloval jsem ji.